Access Commander byl první pokus vyvinout nějaký software pro hromadnou správu našich interkomů, tak aby jsme umožnili zákazníkům konfigurovat, upgradeovat, prostě manažovat stovky interkomů v jedné instalaci. Prodává se to jako standalone aplikace, dneska to slouží ke správě zabezpečení celé budovy, takže vlastně tam máte uživatele, její karty, otisky prstů a říkáte, kdo kam může vstoupit a kdo kam nesmí. Je to vlastně webový server, je postavený na backend je .NET Core a Postgre, SQL a frontend je Angular. Access Commander vlastně vznikal, když začalo být neúnosné nastavovat ty zařízení po jednom. Jako náhle bylo 5 až 10 v instalaci, tak už to bylo příliš pracné. A vlastně před náma byla výzva změnit celou architekturu, protože původně byl napsaný vlastně data-driven, to znamená, že hodně toho bylo v databáze, bylo tam i velký technický dluh. A proto jsme se rozhodli vlastně celkem velký krok přepsat ho celý. Zároveň jsme ho přepsali do .NET Core technologie kvůli tomu, aby mohl běžet na Linuxu. A přepsali jsme ho vlastně do event-driven architektury. Nebylo to lehký, ale nakonec se to povedlo, je dnes daleko rychlejší. Zbavili jsme se 100 000 řádků vlastně kódu i hodně z databázového vlastně kódu a technického dluhu. Ten software vždy běží on-premise u zákazníka a už se ozývají hlasy, že by ho někdo chtěl v cloudu, což zase je úplně jiná architektura. Takže možná nás v budoucnosti čeká zase nějaká hezká zábava. Ty instalace se pohybují i u stovek až 50 tisíc a podobné čísla, takže musíme se starat o škálování, aby ten systém zvládal takovéhle objemy. V zařízení třeba stahujeme i události, to znamená, že dopípnul kartou, otevřeli se dveře, byl zamítnut přístup, někdo to zkusil vylomit, cokoliv, jakýkoliv událost, vlastně bezpečnostní, stahujeme a ukládáme a zase pro více zařízení je tam těch událostí celkem hodně. Ten biznis je zajímavý, je tam hodně důraz na bezpečnost, musí to být naprosto spolehlivý, když někdo má mít přístup, tak tam musí mít přístup a naopak, když ne, tak fakt ne. Musíme tam mít detailní logování a všechny tyhle věci. Člověk musí nějak obsáhnout hlavou tu problematiku a vyznat se v tom, takže tohle mám rád.